Ahoj a vítám vás u dnešního dílu podcastu. Mým dnešním hostem je ředitel školy Pavel Houška, se kterým se budeme dnes bavit o tom, kam se škola za těch 7 let, co on školu vede, posunula. A budeme se bavit o státním soukromém školství, a o školném, o koncepci školy a spoustu dalších věcí. Ahoj Pavle. Ahoj Barbaro. Jak se dneska cítíš, jak se dneska máš? Dneska se mám dobře, uvolněně a doufám, že vám to nepokazím. Určitě ne. A Pavli, vezměme to od začátku. Jak se to stalo, že škola, která začíná ve Stodole, se dostala až k tomu, že natáčí vlastní podcast? No, někdy se tomu divím já sám, kam to vlastně všechno jako došlo s tím naším projektem. Především jako cítím velkou vděčnost, že se tohle všechno událo a že to mělo takové vlastně krásné kroky a starosti takové, které skutečně k tomu měly být. Můžeš nám přiblížit, jak to vlastně začalo? Od nějaké původní myšlenky, nebo kdy ty ses vlastně ocitl v tomhle projektu? Ten začátek byl zase jako shoda náhod úplně, že já jsem se potkal s Maruškou Kusákovou, tuším rok 2018 v létě. Já si nabíral svoji dceru z tábora, který dělala Maruška. No, jsme se potkali, seznámili a vlastně ve zkratce na mě udělal velký dojem, co Maruška jako dokázala ve smyslu akreditace, přípravy školy, protože já za ty roky jsem se potkal s řadou lidí, kteří měli nějaké sny, představy o školství a ona byla jedna z mála, která to skutečně natáhla. Co bylo to první, co tě napadlo, když tě Maruška oslovila? Já jsem měl ohromnou radost, především z toho, že je možné, že i na takovém místě vlastně taky jako periferní region, že tady může vzniknout něco takového. To vlastně byla nejsilnější moje myšlenka, protože tyto inovativní školy vznikají především jako v Brně, v Praze, tady v těch místech aglomeracích českých a tady ten Zlínský kraj a podobně, tak těch zařízení není tolik, které by nám mohly saturovat a podporovat soukromé školství. Co bys řekl, že byl ten hlavní klíč toho úspěchu, že se vlastně vůbec podařilo něco takového a zejména jakoby akreditovaného uskutečnit? No, klíčem bylo Maruščino odhodlání, neuvěřitelné, to všechna čest, protože mít sen, to máme všichni sny, ale snění bez vize je sebevraždou, jak říkají Japonci, a ono to skutečně dotáhla až do akreditace. Pak tam bylo velké odhodlání, velmi nezištné celé vlastně rodiny Kusáků, finanční, osobní a tak dále a tak dále. A potom si myslím, že prosto klíčové bylo, že my jsme se s Maruškou domluvili na skutečně jako pracovním partnerství, jak si role rozdělíme. A to se ukazuje jako z dlouhodobého hlediska asi nejdůležitější, nejzásadnější. Já už jsem nechtěl žádného šéfa v tu chvíli, v té době, jsem chtěl odejít ze všech projektů, nechtěl jsem jako spolupracovat podniky a chtěl jsem si dělat své projekty a to jsem Marušce navrhl a Maruška vlastně celé roky toto jako pevně dodržuje. Což není samozřejmostí, proto to říkám k jejich zřizovatelů, zdaleka ne. Ty jsi to trochu naťukl. Myslíš, že bys mohl popsat trochu svoji vlastní kariérní cestu? To vychází z těch požadavků ministerstva školství, kdo má dělat ředitele, tak by měl mít jako otučeno k tomu. Já jsem vystudovaný učitel, mám češtinu, historii a pak jsem několik let učil a velmi mě to táhlo ke vzdělávání dospělých, tak jsem šel lektorovat, prošel jsem korporáty, řídil jsem nějaké lidi v korporátech, bankovnictví jsem dělal a pak zase shoda náhod přes různé smysluplné projekty, které jsem dělal. Jsem pracoval s dětmi s postižením, tak jsem se vrátil takovými kroky vlastně do školství znovu a už to se začalo. Posledních 80 let jsem zase ve školství. Byl jsi v nějakých věcech naivní, například v řízení školy? Já si myslím, že jsem teďka, do dnešní chvíle a myslím si, že to je i trochu ozdravný proces, aby člověk byl naivní, protože ty procesy, které jsou za tou školou, jsou natolik složité, že člověk jednoduše musí volit určité strategie, jak se v tom vyznat a mít určitý nadhled. Dokonce bych řekl, že ten nadhled je ještě důležitější než cokoliv jiného, protože jenom administrativa je naprosto šílená a vlastně každým rokem tak trochu jako bobtná a větší a větší. A co ti pomáhá tyhle situace zvládat?
Pro mě je velmi důležité se obklopit lidmi, kteří jsou lepšími než já, hodnějšími na určitou práci. A mě to v tu chvíli dělá vysloveně dobře, když vidím, že někdo dělá svou část práce a dělá ji skvěle. A vím, že abych také excelence nikdy nedosáhl. Takže abych tady mohl jmenovat řadu svých kolegů, přátel, kteří tu svou část dělají opravdu bezvadně a fungují fantasticky dohromady. A tímto jim děkuju, jestli můžu tady děkovat. A to je tady prostor. Tak to rád dělám. My se tady vlastně točíme pořád kolem školy na Dědině, ale na Dědině vlastně není jenom škola, že ano? Jak byste jakoby popsal, co vlastně jsme, nebo co Dědinu dělá Dědinu? Já si myslím, že to trochu vychází z té motivace, proč dělat školu. Pro mě osobně, že já jsem vždycky byl ten typ člověka, který nerad nadával na okolí, na okolnosti a raději jsem obviňoval ty věci zevnitř ven. A když jsem nenašel pracovní prostředí, které by bylo pro mě uspokojící nebo tvůrčí, inspirativní, tak jsem si řekl, že ho vytvořím. že zkusím to vzít tu zodpovědnost do vlastních rukou a zkusím ho udělat. Co všechno Dědina je, tak to znamená i toto, že my se snažíme ovlivňovat ty věci zevnitř ven. Proto jdeme cestou základní školy, máme dětské skupiny, kde tvoříme jako další opravdu krásné bezpečné prostředí, děláme dětské tábory, děláme workshopy pro veřejnost, děláme inspirativní věci pro kolegy, pedagogy ze státních škol a tak dále. Já ještě doplním, že máme širokou nabídku volnočasových aktivit a také máme networkingové setkávání pro ženy na Dědině. Ano. A spoustu dalšího. No. Co Dědinu dělá Dědinou? Já si myslím, že tady platí asi ta největší fráze, kterou často slycháváme, a že je to o lidech. Ve školství je spoustu peněz, ne že ne, opravdu je. Leckdy jsou školy skvěle vybavené, ale to vlastně nedělá ještě školu. A vždycky to stačí k tomu, že kvalita člověka, kvalita kolektivu, integrita lidí, kteří se v tom zapojení, je klíčovým prvkem pro růst dětí a hodnotové prostředí vlastně školy. To s tebou musím souhlasit, protože si troufám říct, že to je jedna z našich jako silných stránek a to jsou jakoby lidé, kteří Dědinu tvoří. Napadá mě otázka, pokud třeba poslouchá někdo, kdo by chtěl u nás pracovat, jaké jsou vlastně požadavky na takového ideálního uchazeče? Já někdy říkám, že to horší než byl masas a dostatek, no. Ale to je velká nadsázka a myslím si, že nejdůležitější věc, na co bych myslel, je, že my nehledáme někoho nejlepšího nebo něco takového. My hledáme nejvhodnějšího člověka do týmu. Ten proces je klasický, že vypíšem výběrové řízení, přijdu inzeráty, to projdeme tady společně už. To první kolo je vůbec pohovor, buď se mnou nebo s některým z kolegů, vedoucích pracovníků. Ten druhý krok, který je pro nás velmi důležitý, je, že ten zájemce stráví nějaký čas se svými budoucími kolegy, kde se podívá do výuky, do provozu, vlastně, jak to vypadá u nás. A jestli je to den, 2, 3, 4, záleží vždycky na nějaké konstelaci toho. Ten další krok je, že už potom chceme vidět toho člověka při práci, takže mu dáme prostor pro výuku. Na té výuce se jdem podívat, jak kolegové, tak já, kdokoliv, kohokoliv to napadne. A pak je takové poslední kolečko vlastně doladění detailů, očekávání, potřeb vlastně do začátku. Jsme pro každého? No to je dobrá otázka. Někdy se stává, že spousta lidí skutečně chce udělat změnu a niterně cítí, že chce zůstat ve vzdělávání a hledá to někde jinde. Tak to logicky trošku jako steče k nám, že tady by to mohlo být fajn. A zároveň pro řadu lidí, kolegů z většinového školství může být náročné převzít zodpovědnost, která k tomu tady souvisí. Protože ono to vypadá skvěle. Když do toho vstoupíte, tak je to, si troufám tvrdit, velmi dobře nastavené. Všichni více dělají, všichni jsou si velmi nápomocní. Je to ohromná integrita dospělých lidí zapojených. Ale vy, když do toho vstoupíte, tak se vlastně do toho nejde se svést. Vy to musíte přispět tím svým dílem. A to už pro ty lidi může být někdy obtížné. Takže si myslím, že ve výsledku vlastně ne, ale je těžké to někdy odhalit a proto se jako to nikdy nepovedlo, že jsme se museli s někým rozloučit, že jsme jako zjistili, že ty cesty se v tomto rozcházejí. Moje kolegyně mimochodem má krásný termín pro to, že říká chci chtít. To znamená, že já chci po sobě mít tu změnu, chci mít respektující přístup pro děti, chci mít skvělý vztahy na pracovišti, ale to jako často nestačí. A zůstaňme teda ještě u těch našich hodnot a naší koncepci. Mohl bys to nějak víc přiblížit?
Já mám za to, že každá organizace si může zvolit svůj hodnotový rámec, podle kterého jede, je ve svobodné vůli, jaký je. My jsme si zvolili své vlastní hodnoty, které máme pevně ukotvené, máme popsané. Mohl bys je teď jenom třeba ve zkratce? No, můžu jako výběrově, jo? Bavíme se o zodpovědnosti za svůj život, za své učení. Bavíme se o etice osobnosti, to znamená integritě, že moje chování, jednání je v souladu s tím, co si skutečně myslím. Je to vytváření radostného prostředí, bezpečného, jak pro dospělé, tak pro děti. A pro mě tyto hodnoty jsou třeba určitým kompasem, jak se chovat a jednat při náročných situacích. Jo, vždycky i po těch letech si to připomenu, když mám udělat nějaké rozhodnutí, které třeba bolestné, těžké, náročné, tak si říkám, jak v té chvíli se mám zachovat a pomoci ostatním. A jaká je teda naše školní koncepce? Jsme alternativní škola nebo jsme klasická základka? No, to je také dobrý dotaz, který často dostávám. Myslím si, že alternativní ten pojem vlastně vůbec nevystihuje to, co skutečně děláme. Myslím si, že inovativní je mnohem přesnější, a to jako z několika důvodů. Jeden z nich je, že my si vlastně to, co my děláme tady, vůbec nevymýšlíme. To není na koleni něco, že si tady řekneme, že potřebujeme tak, ale jsou to koncepty, které jsou přes třeba z anglosaského vzdělávacího systému. Typicky projektově badatelská výuka, na které roky pracujeme. Je to integrita digitální gramotnosti, finanční gramotnosti, která je propojená mezi předměty. Pracujeme s tím velmi detailně. Jsou to tripartitní setkání, práce s rodiči, formativní hodnocení, responsivní výuka a další termín. Mohl bys ty termíny pro naše posluchače vysvětlit? Tripartity, responsivní výuka, formativní hodnocení? To bychom potřebovali asi hodně času. Když to řeknu ve zkratce, tak formativní hodnocení je komplexní systém hodnocení pro naše děti. To znamená, jde to mimo ten klasický systém známek, který je pro nás vlastně neúplný a sumativně uzavřený. Ta známka nedá moc šancí vlastně s tím potom už něco dělat do budoucna. To formativní hodnocení dává budoucnost dětí. A to je, bych řekl, zase klíčovým prvkem posunu dítěte. A mezi formativní hodnocení typicky, co patří, je zpětná vazba, jak pro dítě, ale tak zpětnou vazbou o dítěte v pedagogovi, jeho potřeb, co tam vidí, v jaké rychlosti potřebuje učení, výuku a tak dále. Takže to znamená, že u nás ve škole nejsou známky. Nejsou známky, až poslední 2 ročníky děláme hybridně jak formativní hodnocení, tak známky, a to z toho důvodu, z toho středoškolského studia, takže kde je to potřeba na přijímací řízení. Myslím, že tenhle koncept, nebo tady tento koncept může být pro spoustu rodičů a pro spoustu lidí jakoby nepochopitelný, protože vlastně neznají nic jiného. Dokázal bys jim to třeba na nějakém jednoduchém příkladu vysvětlit, proč známky ne a proč jít radši cestou zpětné vazby? Napadá mě typicky to třeba ve sportu. Když budeš trénovat, vezmeš si třeba tenis a půjdeš trenérem na kurt a budeš se chtít posunout v tenise, tak moc ti nepomůže to, že ti trenér řekne, ten backhand byl za 3, a nebo lepší 3, nebo horší 2. Moc si z toho neodneseš. Není to nic vypovídající. Co je ještě horší, kdyby si trénovala s jiným trenérem, tak ta dvojka může vypadat úplně jinak, než ta dvojka na tom druhém kurtu. Kdežto to formativní hodnocení, dokonce ta responsivní výuka, která je ještě posunutá v těch potřebách pro to dítě, znamená, že ty, když hraješ ten backhand, tak ten trenér, respektive pedagog, říká, co vidí, jakou zpětnou vazbu ti dává, co máš dělat za ramenem, jak pracují tvoje kolena, že ten míček šel moc vysoko na cítí nebo moc nízko a z toho ty si můžeš poučit. A je to proces, který se děje teď a tady s nějakým pozitivním výhledem pro budoucnost. A to je klíčové. Jako víra, že věci děláš, protože se můžou zlepšovat, je pro děti velmi silné a velmi motivující. A jestli se někdy bavíme o vnitřní motivaci, tak je to přesně toto. Ale to asi budeš těžko aplikovat ve třídách, kde máš 20 až 30 dětí, ne? Vypadá to tak a přesto to jde. A často to jde mnohem lehčeji ve výsledku než se známkami. Ale chce to odvahu ty věci měnit a chce to odvahu a mít sílu věci pochopit, prostudovat, věnovat se jim, sdílet, pochybovat o tom, kriticky přemýšlet a tak dále.
o čem se bavíme, že to může být třeba pro veřejnost nepochopitelné nebo nějakým způsobem zmatené, tak vězte, že dneska existuje strategie Ministerstva školství 2030, která toto jako silně reflektuje. To znamená, to, co my už roky děláme, bude dříve nebo později stejně přeneseno do toho většinového školství. To znamená, už se zavádí to, že do 3. třídy nebudou známky, tuším. Přechází se na slovní hodnocení a další kroky, které formativně vlastně vystihují podstatu vzdělávání. Takže za nás můžeš říct, že s tím máme jenom dobrou zkušenost. Je to? Fantastickou, skutečně. Jak to mají děti nebo absolventi, kteří vlastně odejdou z naší školy, kde se setkávali se zpětnou vazbou, se slovním hodnocením na střední školu, kde prostě mají známky klasické? Je to i osobní dotaz, protože moje dcera je teď vlastně odešla z základní školy naší a šla na střední a je v prváku, takže já to mám za čerstvo doma, pěkně nasolané a v mnohých zprávách v telefonu. A já vlastně ještě je brzo to hodnotit v tom krátkodobém horizontu toho září a zatím jsem na to velmi hrdý, co s tím dělá. A jestli bych mohl něco vypíchnout, tak je to opravdu to, co jsem říkal i tady, že ta Laura dokáže ty věci ovlivňovat zevnitř, že si stojí za sebou kompetenčně, my hodně pracujeme s kompetencemi sociálními, ona se umí postavit za sebe, je zpevněná, umí vyjádřit názor, umí si ho obhájit, umí s učiteli diskutovat. Jakkoliv třeba na to nemusí být připravení pedagogové na střední škole, tak ona se to nezdává a je velmi v tomhle pevná. A co se týče třeba znalostí, dovedností, tak tam je to úplně v pohodě. Je po mamince, takže... Jak je to vlastně s dětmi, které od nás odešly na střední školu? Jo, máme už 2 roky absolventy, vlastně po druhé, a jsou s námi v kontaktu do dneška a zřejmě to funguje jako velmi dobře, tak to nás velmi těší. Moc rádi se sem vrací, tak z toho pohledu osobní vazeb je to bezvadné. A výsledkově nebo znalostně, dovednostně, tak vždycky jsou ty CERMAT testy a podobně, kde dopadneme jako do první 10 ve Zlínském kraji nebo podobně, takže já to beru spíš jako přirozený důsledek našeho úsilí, než aby to byl náš cíl. Takže znalosti, dovednosti máme fakticky výborné, vedle toho, co je pro nás zásadní, je to kompetenční pole, ten kompetenční rámec, jak se dětem daří. Ve spolupráci, v individuálním přístupu, v kritickém myšlení, v životním náhledu, v odolnosti. Dneska je velké téma, už jsme taky nějaký pátek pracujeme, je odolnost dětí do života. Ten svět je úplně jiný, než si kdo měl kdy představit a odolnost je zásadní zase věc jako do budoucnosti. Adaptace na změnu. Že v dospělosti se dokážeš adaptovat na změnu prostředí pracovního, životního, podmínek. Za to jsem moc rád. A ještě zůstaneme u těch termínů. A zmiňoval jsi několikrát responsivní výuka, tak jestli ještě tohle komentuješ, třeba krátce. Což může jako znít náročný, ale není. Responsivní výuka, dneska už se s tím pracuje v tom anglosaském systému. Dylan Wiliam to bezvadně popisuje ve svých pracích, který je celosvětovým odborníkem na formativní hodnocení. Je to taková povýšená forma toho formativního hodnocení, kdy se ještě více a rychleji reaguje na potřeby dítěte přímo teď a tady, je v hodinách, tak zacílení v individuálním plánu pro dítě a tak dále. Takže v praxi to znamená co? Třeba zpětná vazba typicky, že opravdu i hned reagujete na to, co to dítě potřebuje, zanesete to do nějakého krátkodobého plánu, dlouhodobého cíle, třídy, klimatu a podobně. Může to taky znamenat nějakou jako individuálnější přípravu pro to dítě? Také. A u nás je to typicky třeba v tom smyslu těch posledních 2 ročníků, že my dokážeme zaměřit přes talenty a silné stránky dítěte to, co u něj máme posilovat skutečně. Tripartity? Tripartity jsou setkání rodič, dítě, pedagog, který se koná 2krát ročně. A je to sazeno tak, kde probíhá zpětná vazba vlastně 3straně k procesu učení. Je to vysloveně partnerské, dítě má prostor dát zpětnou vazbu jak pedagogům, tak i rodičům v potřebách. Ale i rodiče se vyjadřují ke školám, pedagog vlastně provádí celý tento tripartitní setkání a hledáme určitý konsenzus zase do budoucnosti.
Takže takové rodičovské schůzky za účasti dítěte. Ale jako přísně individuálně. Kde se baví přímo o tom dítěti, o jeho pokroku. A detailu v každém tom předmětu. Takže vy každý předmět proberete tak, aby to mělo smysl, je z toho nějaké východisko, zápis, něco, na čem se bude společně pracovat. To zní vlastně úplně skvěle. Proč to tak není všude? Myslím si, že to není o tom, že by ve většinovém školství nebyli kvalitní lidé. Jsou a několik řadu jich znám a nesmírně si jich osobně vážím za jejich práci, odvádí fantastickou práci a i pro mě jsou třeba v řadě věcích inspirativní. Mimochodem mi tady řada lidí pracovalo ve většinovém školství, byly to regionální uznávaní pedagogové, dneska jsou tady, ale co si myslím, že je velkou překážkou, protože my ředitelé se potkáváme, pomáháme si, tak je opravdu určité rigidní prostředí toho většinového školství. Tam narážíte na věci, které jsou z dlouhodobého hlediska těžko řešitelné nebo se vůbec neřeší a svazují ruce i inovativním vedoucím pracovníkům, učitelům. Takže to naráží na to, že jakákoliv změna se tam může projevit až za několik let. My jsme v té naší zodpovědnosti, protože je to náš projekt, když ho nebudeme dělat dobře, tak nebudeme, tak my můžeme a chceme na to reagovat mnohem pružněji a flexibilněji na jakékoliv změny nebo na to, co se děje, co potřebujeme a tak dále. Jsi optimistický? Já jsem optimista životní, takže co se týče nás, tak tam to vidím velmi optimisticky a co se týče většinou školství, tak jim faním. Protože kdyby to tam šlo flexibilněji, tak my žádnou soukromou školu nepotřebujeme. Bychom rádi zůstali ve většinovém školství. Ale vidím, že by to bylo na dlouhé lokty a to není nic pro mě. Jak jsi teď zmínil, jsme soukromá škola a s tím se pojí i fakt, který nejeden rodič bude řešit, někdo víc, někdo míň, a to je školné. Sám si před chvíli zmiňoval, že ve školství je spoustu peněz, tak proč se teda u nás platí školné? Je to jednoduché, protože my jsme plně akreditovaná škola, ministerstva školství, takže my máme stejné závazky jako většinová škola, státní, kterou běžně známe. Nicméně ten normativní peníze jsou nižší o 10, 15, možná až 20%. A my musíme z podstaty ekonomicky tyto peníze někde získat, tak to děláme přes školné, které zcela záměrně držíme v nějaké rovině, kterou si běžná rodina ještě může dovolit. Dokonce se stávalo, že nějaký rok jsme ani nezvyšovali to školné, ani přes inflaci, to vlastně neodráží jako inflační prostředí. A snažíme se to jako dostat tak, aby tam byla nějaká rovnováha i pro ty rodiny finanční. Takže jakoby to školné supluje ten rozdíl mezi těmi normativy. Protože my jsme si sami sobě zřizovateli a když máš státní školu, tak ten zřizovatel ve chvíli, kdy ta škola potřebuje peníze, typicky to obec nebo město, tak tam dá zase svého rozpočtu peníze. A tohle my nemáme, my to musíme veškerý ten provoz, budovu sehnat peníze sami. Proč by rodiče měli vlastně platit školné a jít k nám na školu, když můžou být na státní škole bez školného? Je to životní investice a já jsem moc rád, že škola přitahuje rodiče, kteří mají podobné hodnoty, hodnotový rámec s námi, což pro nás je taky důležité, že ti rodiče s námi jsou. My řešíme minimum problémů s rodiči za ty roky. My se potkáme opravdu s drobnostmi a jsem za to nesmírně rád. Taky nám ze školy nikdo neodchází. My za ty roky vlastně nemáme z nějaké nespokojenosti, jestli odešly 2-3 rodiny, celých 7-8 let, tak je to hodně. A myslím si, že rodiče rozumí tomu, že za své peníze dostávají bezpečný prostor, který je mimořádně inovativní, inspirativní pro jejich děti. Mají tady silné vazby k pedagogům, které všichni znají, všichni známe každou rodinu, všichni si tykáme. I děti k dospělým a dospělým dětem. Já nechci žádné vynucené partnerství nebo respekt. Já chci, aby respekt byl oboustranný a přirozený a tím, co dělám. Takže a zase se nám dokazuje. Sociopatologických jevů moc nemáme. Naprosto minimum toho, že bychom řešili nějaké jako větší věci výchovné s dětmi, tak to se tady vlastně neukazuje od šikany až po nějaké jakési jako drzé chování, nebo jak to nazvat, tak to vlastně u nás není. A čím to je, že máme takové vlastně dobré vztahy s rodiči a s rodinami? Myslím si, že se to projevuje především díky tomu, že dodržujeme naše hodnoty a strategie z toho plynoucí.
že to není tak, že si napíšeme hodnoty a někde visí, ale že bereme strategie a prostředky k tomu, abychom je naplnili. A to je zase úplně klíčové. Tady každý pedagog a vlastně i rodič ví, co děláme a proč to dělám. Ten rodič, on má možnost kdykoliv se podívat do výuky, kdykoliv zjistit, proč se děje v předmětu to a to, proč je jeho dítě tam, kde je, proč reagujeme na něj individuálně. Je tady řada dětí, které jsou v posunu ročníkově mnohem dál. Pro nás i ten ročník velmi jako flexibilní, plovoucí. Není to nic, co by ho drželo, když někdo něco umí nebo zajímá se, tak jde myšlenkově a pedagogicky úplně někam jinam. Napadá mě, že díky nebo kvůli tomu vlastně může být škola ostrakizována nebo vnímána elitářsky. Co to s tebou dělá? Nebo chceš se k tomu nějak jako vyjádřit? Mně už to málo kdo řekne, protože se mnou mluví často lidi, kteří to chtějí být, nebo je to nějakým způsobem zajímá. Samozřejmě to slyším, já vždycky říkám, že je závist, že je to nejvyšší forma uznání, takže to tak beru s nějakým jako nadhledem a často se to steče jako do dvou věcí, tuším. Takový přehled o tom, že je to o neznalosti toho prostředí, že se může stát, že o nás hovoří člověk, který tu nikdy nebyl, neví, co se tu děje, neví, jaké máme výsledky, netuší inovativní prostředky naplnění vzdělávacích cílů dítěte. A nebo je to opravdu to, že je tam nějaký smutek ze svého pracovního prostředí, nemám to, tady to funguje, slyším o tom. A tak to může být pro toho člověka náročné, že vlastně u toho není. A někdy ho lidi volí radí destruktivní chování než proaktivní. A to je typicky zase to, co my učíme děti, jo, v růstovém myšlení, že se na problém můžete dívat buď v růstově, to znamená, někdo něco třeba umí, je v tom dál, tak to pro mě může být inspirativní věc, jak to děláš, proč to děláš, jak trénuješ, jak čteš, jak počítáš, co proto děláš, abys byl takhle pro sebe úspěšný a vnitřně spokojený, tak to je růstové přemýšlení o problému, anebo to může být reaktivní. To znamená, nadávám, jsem obětí, závidím a tak dále. Tak my jsme na té první straně. Na začátku jsme zmínili, že za těch pár let jsme ušli velký kus cesty. Kde osobně ty vidíš největší posun? Největší posun vidím v pevnosti, v tom, co děláme, protože ty začátky jsou vždycky nesmírně obtížné. Po všech stránkách, po personální stránce, finanční. My jsme do toho dali ohromné úsilí, nezištně, i finančně jsme k tomu přistupovali. To opravdu, to kdo nezažil, tak vůbec nedokáže vnímat, ale možná třeba podnikatel, když jako začali se svou firmou. A ten největší posun asi vidím skutečně v pevnosti, v tom, že se dokáže najít takové množství lidí, dneska je nás 40, 50 a že tak velký kolektiv může fantasticky fungovat, kde se všichni znají, podporují, velmi respektují a chovají se integrovaně, což je pro nás opravdu důležité. V loňském školním roce škola koupila novou školní budovu, prošla změnou nové vizuální identity, za kterou děkujeme naší mamince Kristýně Vejlupek a Míši Procházkové. To je pravda, děkujeme. A už nevzděláváme jenom děti, ale také pedagogy z okolních měst. Rozvíjíme se, posouváme to dál, natáčíme vlastní podcast, vydáváme pravidelný newsletter. Kam směřujeme? Kam se to může posunout dál? Já si myslím, že co se týče velikosti, tak už jako dosahujeme nějakého maxima, kam to dotáhneme, protože na tom denním studiu bychom byli rádi do 130 dětí, 9 ročníků, abychom zajistili dostatečně individualitu a velkou péči pro děti. Tam to chceme uzavřít. A ty rozvojové věci to nás vyloženě baví. Nicméně pořád myslím na to, že kdo chce víc, dostane víc. Jo? Takže my dostaneme víc radosti, větší budovu, máme všechno, je nás víc a k tím dostáváte taky víc starostí, víc výzev a víc náročnějších situací. Takže hledám nějakou rovnováhu mezi tím vším, co dáváme a dostáváme. Ty jsi zmínil, že máme na denním studiu asi 130 dětí a to není malé číslo. A zůstáváme komunitou?
No tak když jsme začínali do školy, tak jsme měli 4 děti před lety. Teď jich je 130 za těch 6-7 let. A já si troufám tvrdit, že ano. Protože jednak zapojení rodičů, zapojení nás, dospělých, každou rodinu velmi dobře známe, máme společné dovolené akce, když se něco děje, stěhovali jsme, potřebovali jsme opravit, tak nebyl problém mít tady 20 rodičů, 30, kteří nezištně pomáhali. Do dneška je to neuvěřitelné, kolik rodičů se zapojuje s tím, co umí ve svých profesích a pomáhají. Tady můžu zmínit Verču Kriánovou, ten nám fotí roky rokoucí zadarmo. Prostě, jo. To jede takovýhle profík. Spousta odborníků, máme tady terapeuty, psychologi, psychiatry jako rodiče, kteří se zapojí ve wellbeingu, bezpečným prostoru pro děti. Jo, to je úžasný. Naše škola je specifická i v tom, že nabízí ne pouze denní studium, ale i další formy studia. A můžeš to jenom krátce. Máme ještě kombinovanou formu, kterou počítám k té denní do těch 130 dětí. To už je hybridní, kdy se učí z části ve škole, z části doma a zbytek dětí, kolem 100 máme v individuálním režimu. Tam už se děti učí doma, chodí na přezkušování, když my pro ně máme komplexní péči, učebnic, dobrovolné online výuky a tak dále. Pavli, pro koho je škola určená? Pro jaké děti, nebo kdo se k nám může hlásit? Já si myslím, že se k nám může hlásit kdokoliv, že je to určeno pro všechny děti. Nejsem si jistý, jestli je to pro všechny rodiče škola, protože my plníme sny dětí, neplníme sny a ambice rodičů. A to je často rozdíl. U nás teda už fakt je to vytuněné i v tom zájmu, že rodiče chodí velmi připraveni, prokazatelně, že tomu to rozumí a je to moc fajn slyšet. A my hledáme nejvhodnější a nejlepší cestu pro dítě, ne pro rodiče samotné. A myslím si, že to jde vidět i na rodiči, že tomu to rozumí. Chtějí, aby děti žili svůj život a ne jejich, aby si plnili své sny. Takže můžeme říct, že máme děti na prvním místě? Ano, naprosto. Naše škola sídlí v Uherském Ostrohu a jedna z obav rodičů je, že se vlastně stanou otroky dětí, nebo taxikáři dětí. Jak se to u nás řeší? Myslíš dojezdnosti? Myslím, co se týče dojezdnosti a dovážení. No, nevím, jestli jsem ten pravý na to odpovědět, protože ten taky metr dojezdnosti se jenom zvyšuje. Dneska nám jezdí rodiče ze Zlína 50 kilometrů a z Břeclavi chtějí jezdit další. Takže když to takhle roztáhneme, tak jsme někde na 100 kilometrů, bych řekl už, což je neuvěřitelné. No, a na individuálním kombi máme z Prahy, že? 60-70 dětí máme z Čech a máme dalších 100 dětí na čekačce, co se týče dalšího působení. Ale co se týče těch denních, tak my na to velmi upozorňujeme, aby si toto rozmysleli, aby s tím počítali. Nicméně ty rodiče už často přijdou s řešením sami. Z pojízdu, vlaky, autobusy nebo ježdění. Dokonce některé rodiny se i přestěhovaly. Vlastně kompletně kvůli škole se přestěhovaly blíž. Což nevím, jestli můžu doporučit změnu. Takže máme rodiny, které se nám přestěhovaly do Uherska, do Ostravské Nové Vsi. My jsme se za rok stěhovali se. Vy jste na sociálních sítích, nebo vy jste měli možnost na sociálních sítích položit Pavlovi otázky. A Pavli, mám tady 3. Hlásí se žáci vaší školy na 8letá gymnázia? Pokud ano, kam a jaká je úspěšnost u přijímacích zkoušek? Nehlásí, i když by mohli, fakticky podle dosavadní výsledku, tak by to bylo určitě v pohodě, ale ve chvíli té spokojenosti rodičů a dětí tak to nedělají. Takže my s tím vlastně nemáme jedinou zkušenost, protože nikdo nepřešel. My jsme vlastně zapomněli zmínit, nebo ne, my jsme to vlastně zmiňovali, a že máme i dětské skupiny v Ostrožské Nové Vsi a tu už základní školu v Uherském Ostrohu. A kdy bude střední škola? Střední škola bude, až budu mít trochu času. Já teď konzultuji některé projekty středoškolské, tak uvidíme, jak to dopadne. Vím o zájmu, slyším to roky, uvidíme. No. Aha, tak budeme držet pěsti. A na škále od 1 do 10, jak moc máš rád svoji dceru? Tak typu, že jsi podala dotaz mezi ostatní, tak já řeknu, že je na 15, protože je 15, takže to bych řekl, že vezme jako v pohodě ode mě. Když řeknu 10, tak mi řekne, že to je málo. Dobře, já tady mám na závěr posledních pár takových otázek, takový rozstřel. Aha.
A dám ti vždycky na výběr ze 2 možností a prosím o rychlou reakci. Káva nebo čaj? Čaj, Sladká nebo slaná snídaně? sladká, Kniha nebo film? určitě kniha, Ranní ptáče nebo noční sova? noční sova, Hory nebo moře? moře. Papír nebo digitál? No pořád papír, no. Cesta nebo cíl? Určitě cesta. A na závěr otázka, která nás vlastně bude provázet napříč celým podcastem. Co je pro tebe dědina jedním slovem? Radost. Protože já si myslím, že mám nejlepší práci na světě. Já se do ní těším každé pondělí a těším se na kolegy děti, takže je to velká radost. Super. A Pavli, moc děkuji za rozhovor a v příštím díle se těším na Petru Ondrovou a Pavla Jurečku, kteří jsou naši zástupci pro 1. a 2. stupeň. Taky děkuju a taky se na ně těším. Tak jo, tak ahoj. Ahoj, ahoj.